Smícháme nějaký ječmen. Tak si dojdeme otevřít vrata. Já mám na koberci takový hadr, abych se to nezasral. Abych nemusel přidávat zbytečně na léno, tak si tam nechávám takhle hadr. O, to je docela vybraný. No, už tady toho je dost. Tak. Ahoj Moura, otevřem poklad a jo, já budu hodně od toho. Dobrá, to ještě zajistíme. Tady budu taky malé, tady taky budu. Dobrá, to drž, už tady. Dobrá, ještě jako zajistíme asi. Tak. A další kousek popoje dolů. Jsem popoje trošku moc, to nevadí vůbec. Tak. Šup. Včera jsem dával na Instagram storíčko, abyste mi napsali nějaký dotazy. Abych pravdu řekl, tak tam bylo dost. Co se týče otázek, některé byly normální, a které jsem odpověděl, odpovím. Ale několik procent prostě bylo strašné otázky. To bylo. Na ty odpovídat prostě nebudu, protože to je strašný. To jsou otázky, které jde okola, neustále dokola říkám a už to říkat nebudu, protože mi to nebaví furt dokola opakovat. A zase na druhou stranu tam byly některé otázky, které za to stojí. Vlastně tam byla otázka, co si myslím o autonomním řízení, myslím. Tak si myslím, že budoucnost to má, ale ještě to bude nějakou dobu trvat, než se to pořádně vyladí tak, aby to fungovalo na 100%. Takže vždycky tam bude potřeba někdo, kdo to bude navádět nějaká. Stejně tam bude potřeba nějaký člověk, který to bude hlídat. Do té doby se musíme spokojit s navigací a tak. Si to najedeme hezky. Včerajší kontrolu návěze jsem mám čistý. Jsem upřímně jen nekoukal. Tam je nastartovaný. Tak jo, au. Co jsem koukal ve videu minulým, nebo před minulým, nevím kdy tohle přesně vydám. Dobrý. Tak jsem vám doslíbil ty sestřihy. Začátek, pak nějaký to. Že to není jenom jedno a to samý. Ale že to je prostě takový zábavnější, není to takový utáhný, tak to asi budu už normálně jako dělat. Někdy prostě ten farlok třeba nevíde, že bude jeden, že bude každý víkend, ale myslím, že na úkor toho, že to bude pak jako, že to video zajímavější, jak myslím, to, co to stojí.
vložních určitě budou fát logy, s kombajnem nevím, s kombajnem já nejezdím. To budou maximálně videa z pohledu řidiče, bez komentáře. A jako bylo tam hodně dotazů, až jsem jako čuměl, co tam bylo. Protože to tam prostě bylo takový... Některé dotazy byly dobrý, ale furt tam byly názory, co říkáš na Zetor a jestli Fendt nebo John Deere, nebo Case a John Deere. Každý traktor má něco. S Fendtem mám málo zkušeností, s John Deere mám pouze 2 dny. Takže o těch traktorech vám toho moc neřeknu. Jakože taky názor na to mám. Mně se ty mašiny líbí. Každá má něco do sebe. A určitě bych klidně jezdil s každou, takže... Pak tam byla teda jedna, já ji musím říct, protože to mi už fakt hlava nebrala. Jak to bylo, proč když máš tak blízko práci, proč nejdeš do jiný, nebo je to takový úplně nesmyslná otázka, vůbec nechápu jako, proč bych měl jít do jiný práce, jsem tady spokojený, že jo. Navíc to mám blízko a když potřebuji cokoliv, tak prostě jsem během chvilky doma, co se týče prostě doktoru, mám to kousek a nemusím dojíždět žádných 50 km nebo 30 km domů a pak se zpátky doktorově, že pro mě je tohle výhodnější, když mám takhle blízko práce, jo. Pro každého je to dobrý, když máš práci za barákem, někdo to má ve vesnici, znám, že mám kámoši, co mají prostě podnik ve vesnici. Prostě jdou a za barákem mají hned družstvo, jo, což je úplně, což bych chtěl každý, jo, přijde hned po práci, nemusí vůbec cestovat, jo. Hlavně to je úspora peněz, jo, nemáš cestování, nemáš náklady na auto, na dopravu celkový, jako to je bomba, to bych chtěl každý. Jsou lidi, kteří prostě dojíždějí 100 km práce každý den, tam a zpátky prostě. Já neříkám, že to je mezi zemědělcema teda, ale prostě jsou lidi, kteří jezdí z Brodu třeba do Prahy do práce. A věřím, že takový lidi jsou i do Brna. Jsou lidi, kteří jedou na týden do práce prostě. Odjedou v pondělí ráno a přijedou v pátek večer. A takhle tady u mnoha službařů to takhle taky je. Jedou přes celý týden a pak jsou víkendu doma, že jo. Protože se jim vyplatí tam být celý týden radši, než každý večer jezdí domů, že jo. Takže se někde odjetý třeba 100 km, 100-150 km a je zbytečný, aby 3 hodiny denně minimálně strávil jenom na to, že budou to dopravovat na to místo, aby mohli dělat. Což už je ekonomicky taky úplně nesmyslný. Jinak šroty si většinou drtíme sami, co se týče pšenice. Ječmen do toho, že to mícháme. Máme svůj šroďák. Nějaký směsi, to už se pak oni domíchávají krmiváři. Řepkovej šrot ještě máme. Ten nám taky dovážej. Teď se taky oni míchají, jak potřebují podle dávky. Že velký procento prostě pšenice na krmení. Větší, no, jak se to vezme, no. Po ta rana, ta je většinou taky dost na krmení, co máme. Vlastně podle toho, jak to vyjde, no. Se posílá pak na nějaký rozbory a podle toho se asi usoudí, jestli to bude potravinářská nebo ne, že jo. Ale jak to znáte, už je od vás. No, ještě trošku tam dáme, pojedem to vyklopit, musíme to zbytečně nakládat moc. Máme to hned za rohem, takže nemusíme nakládat žádnou čepici. Úplně zbytečný. Pardon. Zdraví, jak se říká. Tak. A
už jsem pak ani fakt tu chuť na ty otázky neměl a nic jsem neodepisoval, protože odepíšu až vlastně dneska. To je ty otázky, to některý fakt bylo strašně, až se mi z toho chtěl prostě, to bylo. A nejvíc rapidní je to, že prostě si ty lidi, já vím, že ty třeba neviděli ty jiný videa, ale ptal se do každého farlogu na tu samou otázku, mi přijde takový divný. No. A hlavně, že tam někdo píše několik otázek, prostě kolik tě je. Já jsem to řekl už kolikrát a nějak nemám náladu to opakovat. Prostě nechce se mi to opakovat. Jinak aspoň na tom budu mít letos maják, kolega mi na maják, tak budu mít na Holandu maják, konečně aspoň. Takže traktor bez majáku, to není, nejde. Nemám rád, už traktor nemá maják. Hezčího s ním. Jinak zdravím Michala Horáka a jeho skvělé služby Michal Horák. Děkujeme, že jsme mohli letos, nebo už de facto v loňském roce, natočit jeho skvělou linku, skvělé služby na klíč. A doufám, že se uvidíme i letos, což co jsme si psali s Michalem, tak doufáme oba. Pak tam byl jo, já, když už jsme u toho u Michala Horáka, tak tam bylo návaznost, jestli budu v létě jezdit s kombajnem u Michala Horáka, jasně, že budu, já dělám tady, ale v létě jdu prostě na kombajn k Michalovi, to jsme dohodnutí už, to je jasná věc, to je logicky, když dělám tady, tak dělám i u Horáka, pohoda, tak to má být. Tady děláme nový vrta na míchárnu ještě si dělají. No, já se na tom moc nepodílím, protože dělám jiné věci, takže to dělá jiný. Nacouváme tam hezky. Si sám trefím, trefím sám asi. Tam netrefil, že jo? Jsi dobrý. Vždycky třeba dovezu dvě fury. Schrnu to, přimíchám tam dvě lžíce ječmena, aby to bylo trošku namíchaný. A zavřeme si čelo. Musíme opatrně, aby jsme tady neodvezli míchárnu. A já vím, nesvítíme nám pozička. Tam budu dál letkový, takže už stejně nevadí. Vůbec ničemu nevadí. Otázka byla, jestli bude video z lisování, z balíků. Z balíků už je, je tam myslím jedno video, co se týče farmlogů. Příští noci určitě budou videa, takže k letošním. Pokud mě vedení nezabije do té doby, snad ne. Takže se nemusíte bát, že by videa nebyly. Byly tam otázky, proč se pořídil, traktor Fendt. Co se týče obsluhy, tak kvalita, pohodlí a jasně spokojený. Já vám k tomu moc neřeknu, protože já s tím nejezdím, takže nemám moc co říct, ale
ale obsluha je spokojená s Fendem. Kočkej si tak ty trošku moc se mu nechce. Tak je na tomto kapet hůř. Ale snad se to nějak zpráví a bude to lepší. Ne, mě spadl kurt. No jo, ještě jsem byl líný je uklidit, no. Zpátka. Nechce dneska úterý, no jo. Vtipný, že v těch mašinách mám pomalu víc uklízí než doma, jo. Než pokoj. No, tebe už taky umyju, neboj se. Už je nad nulou, tak dostaneš už brzo sprchu pořádnou. Jenže tebe budu muset vzít navíc krát. Nehuč. Tak. Ještě naložíme teda jednu fůru. Sakropivě se to natáčí. Natáčí. Dobrý. Už to zkontroloval, jsem se ještě nebyl schopný spárovat s mým telefonem. Takže. Ještě jsem chtěl probrat fartlogy v létě nebo v sezóně. To nebudu s tě vydávat. To prostě, jak to budu stíhat, tak to budu stíhat. Protože ne vždy se mi to povede stihnout úplně všechno vydat. To je jakože v ten aktuální čas. Takže prostě někdy to bude, někdy něco třeba počíká, až trošku dotočím materiál, takže už nechci jenom ty jednolitý fartlogy, protože to dělá hodně lidí, ty jednolitý. Takže to chtěl jsem to trošku asi posunout trošku jinam, ty fartlogy, aby to trošku jinak vypadalo. Tak doufám, že se mi to povede aspoň trošku teda. To bude líbit, což to, když jsem jen pro ty balíky, tak to bylo znát, že se vám to líbí. Za což jsem moc rád, že se vám to líbí, protože já si toho vážím, i když to kolikrát nevypadá. Moc neodpovídám komentáře, protože to je furt dokola nějak. Některý teda, a některý odpovím, některý prostě nestihnu odpovědět. Protože taky nemám jenom čas na to, že ano. A když můžu, tak odpovím, i na Instagramu odpovídám ve zprávách, když napíšete. A na blbý dotazy prostě neodpovídám. A to prostě nebudu ztrácet čas blbýma dotazama. To jako se na mě nezlobte, ale... Z začátku to šlo, ale teď už jsou někdy fakt takový... Když prostě vydáš fartlog a Boris ti napíše, hele, co kdy bude další fartlog, bude v neděli fartlog zase a z čeho bude? Tak jako, já nevím, co bude zítra, to už v neděli, že jo. Prostě, když bude fárno, tak bude, když nebude, tak nebude. No a pak, když nevíte fárno, tak se hned spustí smršť, proč nebyl fárno, kde je fárno, kdy bude fárno a podobné věci. Nevím, nepřijde mi to rozumný takhle, jako psát a takhle prostě takhle věci psát. To nepřijde úplně OK, no, ale tak podle každého, no, každý to má nějak, jo. Já nikoho neodsuzuju, takže každý je nějaký, takže. Ale tohle většinou píšou mladí, takže člověk musí mít pochopení, no. Jsme v jejich věku prostě nebyli jiný, že jo. Prostě, když se nám jako tvorba líbila, tak jsme mu prostě psali, no. Ještě chci poděkovat za váš zájem, jak jsem se bavil o těch starších mašinách nebo nějakých nových. Takže vám děkuji za váš zájem, že mi píšete, co kde jezdí nebo co u vás je. V sezóně se určitě někam vydám, nemůžu slíbit, že navštívím všechno, to nejde. Není to ani reálně z důvodu toho, že prostě dělám tu práci, kterou dělám. Tak to prostě reálně není, no.
A koukám se, že tady valí prostě vyrazí se to rama. Mě staré, že tady nemáme žádného krystala pořádný, jo. Mihvána natočil pořádný traktor, jo. To by byla paráda. To by byla jinačí garda. Zetor v topu, že jo, prostě. To není nic lepší než Zetor v topu, prostě. Jsou pak zhlédnutí, to je marketing prostě. Dneska už lidi nezajímá nová technika. Dneska nezajímá všechny Zetory. Ale někdy to podle zhlédnutí nějak vypadá, jo. Prostě. Člověk se na to podívá a vyraze se Zetorama mají někdy prostě víc zhlédnutí. Pardon, víc zhlédnutí než prostě mašina, která prostě stojí na 3 miliony. Asi to tak má vejít, ale no, tak každý kouká na něco, jo, takže tím to taky prostě vím. Každý kouká na to, co se líbí jemu, no. Asi to tak má vejít. A, to je přesný. No, to stačí. Tak. Zase vám nakonec hodím nějaký zrychlený záběr. Mám tam ještě nějaký umývání fekálu, myslím, tak to se mi tak hodím. Mně to ještě natočí v tomhle průběhu dne. Tak, já to ještě asi hodím tady, ještě tam budem navážet. Vlastně, že... Tak. Ještě myslím nakládání kukačky tam budu mít, tak to taky nějaký natočím něco. Ať máte něco, že... No, docela mi to chytlo. Ale už můžu natáčet jenovým telefonem, co mám, takže nemusím brát s sebou i vždycky 100% kameru. Musím ještě akorát na to koupit stabilizátor, třeba kdybychom někam jeli s chlapama nějakou výstavu, tak abych se nemusel třeba brát s sebou kameru a těžký gimbal, co mám. To mi prostě může stačit jenom mobil a GoPro, no. To je super, no, když už ten mobil prostě můžu použít na tyhle věci, no, to se mi prostě líbí. Jo, sice stál ten iPhone 25 000 prostě, ale zase ta kvalita tam je, no. Neříkám, že jiný telefony to nemají. Neříkám, že ne, že iPhone je, neříkám, že iPhone je nejlepší. Ale jak už jsem měl 6 iPhone, tak já jsem na to hrozně zvyklá ten systém a jsem si prostě koupil 11, no. Myslím, že na každým, co si koupí za telefon, kolik za to dá, když na to má, tak si to koupí. To je ty s autem, ze vším. Když na to máš, kup si to. Právě budu kupovat jenom jeho drona, který taky nebude stát zrovna málo. A to mi připomnělo další otázku, že tam bylo, kolik už dohromady mám ve výbavě. No. Tak to se mi už ani nechce počítat, protože to je fakt hodně a je to rozhodně víc než cena, kolik jsem kupoval oktávku. No. Jenom co jsme byli na slovenský tour, tak to bylo přes 4 milionů prostě, co jsme tam všichni měli. Přes. Jo, ta technika prostě je drahá. Skoro co tam má, co jsme tam měli. Jo. Až jenom po mě objekty stojí pomalu ten můj, co mám. Tak stojí 16-17 tisíc a ono se to pak hromadí, jo. To už se pak hromadí hned. Je to hned znát hrozně, takže. Koupíme hezky. No, budu kupovat toho DJI Mavic Pro 2. A to je taky. Já jsem to kupoval už s tou výbavou nějakou. Teda novej. Bude novej. A taky to prostě bude dané. To bude... Ta technika je drahá, no. Fantoma jsem úspěšně prodal, ani ne pod ní, co jsem to nabízel. Myslím, že 10 000 za takovýho drona pěkná cena, na to, že to má 5 baterek, jo. Tak si myslím, že cena je úplně krásná.
že majitel bude spokojený a já jsem ho měl 2 roky necelý, možná 2, no, celý. A naprosto jsem byl spokojený s ním. Nikdy mi nespadl, nic se nestalo, žádný problém. No jednou, že mi nevzlítl, ale to jsem měl problém skrz Wi-Fi, no. To bylo, že to bylo v telefonu. Ale jinak na Slovensku, kdekoliv jinde, vždycky vzlítnul, vždycky se vrátil zpátky. Nikdy nebyl s ním žádný problém, takže pro mě, za mě paráda. Akorát mě štve teda, že jsem napojil přísavku a magnet doma, no. Nenatočím žádný jiný toho, ale já to tam nějak naštelu někam tu kameru. Bych vám to natočil líp. Tak, ještě to tady přihrnem. A vám tam nějak prostříhám, ať to máte nějaký zajímavý a to není nějaký jednolitý. Myslím, že doufám, že to i vy oceníte. Což doufám, že jo. V minulém videu jste to ocenili, což jsem rád. Doufám, že to oceníte i teď. No, ale se toho zkusím navozit se trošku krepit víc. A hned odeberu ječmen. Já trošku budu škrtat, to je dobrý. Káda. Tak. To je finále, až to, tak to i zametu. U nás více mě každý rok je to skoro to samý, ale myslím, že vás to snad bude bavit. Takže zemědělství je krásná práce, sice někdy náročná, ale se každá práce má něco. Někdy si vyděláš, někdy je to horší, ale čistě pro peníze to taky nejde dělat. Si myslím teda. Že za peníze by šli dělat lepší zaměstnání. Myslím si teda. Tak. A ječmen tam hodíme. Přihrnu, ale aby se to také promíchalo ještě. A hodíme na vrch, hodíme pak ještě dolů. No, kdo mě otravuje? Tak, šup. Já doufám, že jsem tenhle typ farlogu bude líbit. Já doufám, že jo, páč to baví mě. Je to hned takový oživení. Není to jenom, že to hodím do premiéry. Zkouknu, jestli se to nekecává v blbosti. A vydám to, takže i pro mě taky oživení. A podle mě i ty videa mají jakože větší cenu, nebo takový. Ale jsou prostě lepší, no. Snad se vám budou líbit i dál. Takže já myslím, že pro tenhle farlo by to bylo všechno. A ještě ti hodím nějaký sestřih teda. Ať mezi tohle, nebo za tohle. A já doufám, že se ti farlo líbil. Jestli jo, tak chceš, lajkuj, komentuj, sdílej. A já ti přeju hezký den. A v dalšího farlogu se měj a čau. Krásně nám to sněží, jiné sněží. Nádhera.
Na chvilku bude jaro, všechno začne od znova a bude to top nejvíc. Zdravím všechny fans, mějte hezký den. Konečně čistý. Myslím, že pěkný. Celý odpoledne sice zmrzlej v tom, ale to čistý. Zase na chvilku. Super, top.